Takže čus lidi, mé jméno je Skoropi.cz a dneska jsem si pro vás připravil hru Team Fortress 2. Podíváme se na nový upgrade na Team Fortress, což jsou mimozemšťani. Jo, zní to trošku šíleně, ale jsou tu. A ukážeme si jenom tak, jak to tady na té nové mapě vypadá, tak podíváme se na to. Až se mi to načte, tak se vám ozvu. Tak, jsme tu. A jsme červení, toto je. Jaká mapa tady? No jasně. Jestli mi byl podezřelej. Musím s ním si to vzmíšit, to je lepší. Bejte hoši. Tak jo. Tady někde bastard je. No, to mi trošku nevyšlo. Tak, normálně zabrat jeden control point je cílem tady na této mapě. Pojď to, zabiješ. Díkej. Dávaj to hoši. Tak. Jdeme na něj. Nemůžu asi kámo. Jenom mi to nevíte. Už se hasni, prosím tě. Fur tady plánuješ. Wow! No a nemám plyn. Málo HP, nechte mě. Já jsem hodný, Pyro. Já, ruská síla. Ano, TF mi už nejde jako tak dřív, už moc to nehraju. Zahraju se jen tak někdy, ale spíš hraju inčiry. Tak, to jste možná poznali, jestli mě máte friendu na Steamu, že prostě už TF nejsem tak jako dřív. Ale je to furt jako srdcovečka jedna. Trošku nás drtí, jo. Co jsme si na ně vzali? A vezmeme si medika. Kolik máme mediku? No, to jsme projeli. Ani jednoho. Tak budeme na příští kolo medika. Tak, to jsme projeli. Ano, promíchat týmy. Máme Amerika, tak já. Jdu za spy, mr spy. Pan gentleman spy. Tak jo. Tak jo, teď se budou měnit týmy. Máme tu tady toho. No, tak to tak celá zůstala. Šaui. Tak jo, já bych se zase šel tady má. Už mi to zdálo dobré strategické místo. Joši. Tak jo. Ne, špatný. Špatný, já jsem chtěl toho druhého. Tak, se tady navrátíme. Hej, ten musí být hluchý. Ale jsem si ho chtěl kuchnout. Někteří hráči musí být fakt hluchý. Tak si tu na ně počkáme. Pro ně počí, hdebe. Jsme tak zlí. Ne. Takhle. Kibu sniper. I see you. I coming for you. Ne!
Nepřítelů hlavní. Tak jo. Bylo krásné, máme jeden backstep na našem kontě. Tam je bastard. Zase se tady vblížíme do jejich... Oh, ten by to nežral. Krásně. Když mám pět... Aaaa, moje nevinná oběť, další. Kýbu, spoci, mají... Už bychom si dali double? Krása. Ještě na, ještě jsme nevyšli ze cviku. Tak jo. Ej, on mi nevěří. No dobrý, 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 dobrý. Že je proběhl. Co to? Ne. Bylo pěkný. Byl jsem odhalen. Víte, jak to uděláme? Rýz den drinkerem a vezmeme si Clock and Danger. Jo, jsme druzí. To není špatný. Tak jo, za Spajsko by to ještě jde. To je hlavní. No. Jde. To je silný slovo. Ty jsi byl tak prozrazitelný, chlape, že to ani nešlo. Brink. I'm agent. Nechoď sem, prosím. Dobře. Počkej. Takhle ne. Reaguj! Počkej. Teď vystřelo, tak dohodem, honem, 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 honem. Tak. Díky. Bylo krásné. Ne, tím toto jsem nechtěl. Si chtěl zřepnout. Tak jak koukneme tady dál. Ten má vyběhli inží. No, tak tam nejdu. Ne, on mě jde hledat. Něco to je, jaký robotek. To je? To si děláš, co to bylo? Jsem ten tak víc, tak se do toho střílel, no mě to zabije, OK. Ale máme 6 zabití, 4 umětí. Měli bychom tak, měli bychom 3, ale to chci zničit. Jsem mrzpaj, tak to tam musím vykilit. Tak jo, jdeme na to. Pak vám ještě bych vám ukázal tu druhou část mapy. Ne, ne. Už jsem se ponaučil, co to je za prasárnu. Ne. Dva dementní pajrové, tam si se sebou hrajou. Jste si dohráli? Pěkný. To je náš, jsem si říkal, proč nějak do mě nejde. Tak ten mi to nežere. Nemáš? Pro... Ježíš, já jsem tak levej. A já jsem... Ne, nic, já jsem červený. Co to bylo? Tak, to bylo moc. Tak, pokračujeme. A vyhráli jsme. Super, vyhráli jsme. 19 skóre, není to nejhorší, jsme třetí, takže aspoň něco.
Tak jo. A já bych se podíval na další mapu. Tady tuto jsme si ukázali, já chci si ukázat ještě tu úplně první. Tak. Takže já se ozvu a až ji najdu, takže zatím čau. Tak, jsme na další mapě a podíváme se tady. Takže tady musíte sbírat flašky. Zkrátím to. Sbíráte flašky, nosíte je do ufa, který tým má více plastů, ten vyhrál. Proč ne? Demomeni chcou naše české pivo. O demomeni, no demomeni. Mimoni chcou naše české pivo, chutná jim očividně. Tak jim ho tam narosu, ten má 24, po něm. Musím ho zabít. Ne, nedávej to pivo tam. Kde seš? Kde je ten chlast? Můžu, že ho tam dal celý. Paní Mimoni, abych šel hrát dolů. Máš jednu flašku. Nejsem ten chlast. Pojď sem, Dibuse. Dibus. Pěkný. A to bychom si vzali na rychlé flašky. Vezmeme si scouta. Budeme krást flašky a nejde tam budeme odnášet. Proč ne? Jenom jsem si trošku změnil set. A... to mi vyhovuje, ale já si rybu, někoho mlátíme rybu. Počkej. Jo, toto se ťup. Ty jsi to přehnal trošku. Jo, dobrý. Přehnal to. Tak jo, kde, where are you? Kde jste, pivíčka? Tam má nějaký typek 17 piv. Jdeme mu ještě lohnout. Brnaší. Tak jde. Čau. To mě pak dost pivo. Chce jsme něco jiná. Vem jste fuel. To jsme mohli. Tady je špatné, toto. Jo. Jenom ještě malinká vitka. Toto. Oni tam dávají piva, když se hraje do 95, to je konec. No, končíme. Bam, bam, bam. Vítězí. Oni vítězí. Jo, oni se mají, oni mají pivo a... No, mimo ní odpálili něco, ožrali se a... Tak končíme. Tak. Mimo oni se ožrali až spadli. Jo, a dál to budu ignorovat. Tak. To budu ignorovat, sorry kámo, ale... Vy díváte jste mi přednější, takže jedeme na to. Tup. Pivo, tam mají typci piva. Já jsem červená, zabijím modrá. Tyjo, kritická raketa, já to tak propásím. Nech naše pivo! Kde je to pivo? Free killy. The enemy is in the beam. Pať, jen pať. No, mrtě mi to nejde, ano, dámy a pánové. Dobrý. Nebyl nejhorší, ale nejsem spokojený se svým výsledkem. Něco mě healuje, jej. Pivo! Berte chlast. Až 10 chlastů. Centrina, očividně. Oni si vzali můj chlast, to ne... On má flačku. Na zádech. OK.
Ready moment? Už jsi s nima pohrál? Jo, ready moment. Dáme si svůj klasický set, takže ne, pane. Bon, ne, lahé. Toto, není špatný. Nebo si zahrajeme na piráta. Není to špatné, ale je to. Cože, když to... To byl damage, doufám. Vlastně od snipera damage. Tam je sniper, mě. Nech, toto bude lepší. Jo, to bude jinčí žrádlo. Jo. Tak jo, zase vedou s chlastem, no to není možné. Moždří jsou žralové nebo co, že takhle furt vedou na chlast. V některých hrách se vede na push. V některých na carry. V DFG se vede na chlast. Proč ne? Teď mě proletěla. Další. Ty jsi znabil, chlape, mě ty bylo teď líto. No. Když já ho healuju, čím ho healuju? Jak ho healuju? Blbej sniper. Jo, necháme si čokoládku, nebo... Ne, dáme Spyra. To pěkně zničili tu sentrinu. Huk. Proč jsi to tak přehnal, pane Demumen? Pan Demumen mě nechce pustit, už mě chtěl pustit, už mě chce pustit. Zahrajeme si na barmana? Jelibo barman? Trubky ani které nikam nekončí, ok. Zrezle, že byste mohli padat čváby. Jo. To, u takového baru bych chtěl pít. Jo. Co to je jak... Počkej, to je jako uklouznu? Aha, to má být jako... Uklouznutí. Aha. Ok. To má 26 flašek. Je ani jednu. Naši hráči mají 10 flašek, ale nevím, kam to odníst, očividně. Stala vista. Mám dvě flašky. Sice je to málo, ale... To bylo. Tak, dáme tam flašky. Bam, bam, bam. Skorovali jsme. Jupi. Dej mi ty čtyři flašky. Nejsem chlast. Nejsem. To bylo... To by bylo tak krásné, kdyby se ho zapadlo, jak bych letěl takhle, je to sekero, to by bylo krásné. Skorujeme, skorujeme! Aaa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 
Očividně tohoto hráče velmi zaujal ten žralý demo a tady toto. Jsme tam pivo donést. Mimo ní zase poletí za 27 sekund, tak jdeme zatím pro další pivo. Sehnat mimo ní. 100 centry musíme vyjevat. Dějte. Není se musela nechat tady toto. No, mě umlátí tady toto. Má docela dobrý equip. Až na ty kalhoty. Jsem měl, ale nelíbili se. The enemy is in the field. Ne, skoro moc žijí.
To je fuj. Měl nás přeběhnou. No, a už je to vají. Už nás přeběhli, no toto. Dívejte, jak to tam všechno nasázeli, ty lahváče. Na fk hráče, co? Neutíkej! Proč? Už se ho měl odfouknout. No toto. To neodfouklo, tak nic. Inženýr. Minisentrin. Můžeme dát minisentrin tu někde. Zkusit být inženýře na chvilenečku. Proč ne? The enemy Vivo. Is in the beam! No to je strašně cool, myslím to. We are in the beam! Takže ještě jenom ufonu, aby se zase více ožrali. To je hoší. Počkej. Díky Sentry za zachránění životu, nezapomnu ti to. Dělej něco, sestry! Ona ho zabila. Já jí mám svůj sendringu. Šikovnou. Asi už není. A už není, už někdo rozstřelil. Já štíla někoho zabít, když se postavila. Šikovná sendringa. Ty... Tvoj tajble? Jíha! No je tu další gibus. Oni nemůžu jde vyčnout. Chceš pál jsem tímhle. Utíkej. Jau. Já se tam dávají chlást, více než mi. To je se dostal teď. Na pěkné. Tam takové jo, jenom kupě. Stáj. The enemy is in the beam. Ale pěknou měl kadeř, na heavy ho. Tak jo, musíme tam dodat ten chlást, jo, už bysme mohli dávat chlást. Sentry going up. Pojď, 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 to stíhneš. Sentry down. Zapomněl, očividně to užij. Buď tu a hlídej. Zabíj ho, zabíj ho, zabíj ho, zabíj ho, zabíj ho, zabíj ho, sentry. Vidíš, že to jde. Šikovná sentrinka. Umí pomstit. Tak jo. Týpek s chlastem na něj. Spy! Juj! Čau sentry, jak se vedlo? Já budu tak zlej, já to dám sem. Ale karničku si vezmu.
ne, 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 ne. Fuj tady byl. Prosím sentry bojuj. Už dobojovala. To oni mají flashky, aby to tam dodali. Stačí jenom, aby to tam dodali. A jo, je po nás. Že musíme vzít nějaké rapadní řešení, velkou destrukci. Jako velkou atomovou bombu. Mrzpáje. Otravnější klasu neznám. Tady? Ne, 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 musíme jít do nich. Daným backstab. Je strašně cool. Proč jdu já kepnu? Nechte to. Tacet flašek, to by se nebyl za skarvady si. Tak to zabijte. Počkej. Jsem ty sráči. Mají flašky. Děkuji. Můžeme mi zaskorovat. No teď musím jenom počkat, já tady počkám u sentry, ne, jestli s tím bezpečně. 20 flaškama. Já už přeletěli. Dobrý den, pane UFO. Chtěl byste tady přijet? Za mnou? Já vám dal ty flašky. Já se netrefím do té vody, já se zabiju bez tak. Dobrý. No, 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 už začínají sát. Pojďte, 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 pojďte. Pane UFO, dávám vám všechno. Celý můj obsah. Berte si. Vemte si všechny ty flašky s alkoholem. Berte. Teď si nechcete. Ne, 20 flašek váhy. Už počkáme, jak kdo zaskoruje. My můžeme krásně zaskorovat. Skorujeme, skorujeme, skorujeme. To můžeme vyhrát. By bylo krásné ukončení dílu. No, skorujeme. To už asi neskorujeme. Škoda. Mohli jsme dál skorovat. Prdu to je. Oni můžou zaskorovat pak, jim chybí už jenom pár flašek, že? Jem všechny ty flašky pobrali. Nebude žádná kalba. Zachráním tě! Dej mi tvoje flašky! Díky za flašky. Dej tu flašku. Ne, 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 skorujou, skorujou. Podíváme se tady. A jak to krásně vypadá. Už se už je rovka. Je to nevážu, mě tady zabijou, oni mě nevidí. Doufám, oni se ožrali. Mě nevidí. Tak, myslím, že by tady toto mohlo stačit, ukázali jsme si Team Fortress, ty nové vory. Ten Spy vůbec nevěděl, která ví, že si mě nevšimá, ale ukázali jsme si dvě mapy. Myslím, že by to mohlo pro tento díl stačit. Mé jméno je Skorpice, zajdeš se s vámi u dalšího videa, takže zatím čus.